Zdraví všechny fanoušky World of Warcraft. Dneska tady máme trpasličího Warriora. A jedná se o můj nový přírůstek do sbírky, který jsem dostal k narozeninám od jednoho mého kámoše, který mě hodně tím darkem překvapil teda. Hodně mu za něj děkuju. A koukneme se na figurku, která je celku malá proti ostatním, ale nemůžu říct, že jako trpasík by měl být větší, jako velikost je správná samozřejmě. Takže koukněme se zblízka do detailů. Má opravdu pěknou helmu. Vypadá to, jako kdyby mu šel z ní normálně takový rudý kouř, jak je nabarvená. Nedá se mu teda sundat, nemůžete mu vidět do ksichtu, ale mě to nevadí, já na trpasličí ksichty nějak moc vydavený ani nejsem. Ta zbroj celkově jeho je hodně dokonalá a musím říct, že tahle figurka není pro děti, protože jak víte, tak tenhle ten palcát nebo kladivo nebo co to je, tak má tyhle ty části hubené a oni jsou hodně špičaté, jo, mu to celkem bolí, když. A to stejný i ty nárameníky, jo. Stejný problém. Takže aby se dítě nějakou tu figurku nepopíchl, nebo tak oni, celkově ty figurky World of Warcraft nejsou vůbec pro děti samozřejmě. Jak vidíte, tak zbroj vlastně dělaná stylem jako dračí. Tady vlastně jsou dračí křídla jakoby vyryté a dračí hlava. I ty rohy vlastně vypadá jakoby draka. Nějaký dračí armor je to. Určitě, odhadoval bych, že ve hře se určitě dá taky nějak objevit, nebo někdo ho má. A jestli ne, tak by ho tam mohli přát, protože vypadá fakt luxusně. Samozřejmě na hordákovi by vypadal líp, jako jo. Jako Alík by se ho určitě nezasloužil. Takže to je World of Warcraft. Trpaslík Warrior. Nebo Dwarf Warrior, chcete-li anglický název.